Čekal jsem si nachcanou boty. Já mám úplně nachcanou botě, já jsem myslel, že celou dobu chčiju do hajzlu. Najednou jsem se podíval a měl jsem úplně nachcanou botě, já mám úplně pochcaný boty. Ale úplně. No máš žbuňkají mě chcánky v botě, ochu. Nevím, co mám dělat teď. Nevím, co mám dělat prostě. Jako jak to mám usušit, nebo co mám zapnout.